Před pár měsíci nechala městská část Praha 19 nainstalovat do Herlíkovické ulice pingpongový stůl. Shodou okolností právě v Herlíkovické ulici bydlí také profesionální hráč stolního tenisu Roman Zavoral, který už několik let hraje v Německu. S námi si povídal o výhodách i úskalých oblíbeného sportu, ale i o tom, jak s pingpongem začal. Jednou vlastně táta přišel, tatínek přišel, že máme ve sklepě stůl. To znamená, že jsme tam nějak zašli, zahráli jsme si a od té doby jsme chodili každý den, ještě vlastně společně s mým bratrem, kde jsme hráli asi 2 roky. Mm-hmm. A v podstatě v 7 letech jsem navštívil... Jako jsem z Vrchlabí, tak stolní tenisový klub v Vrchlabí, kde jsem vlastně začal hrát první soutěže. A tak vlastně to byly mé začátky. Můžete se pochlubit nějakýma úspěchama? Tak spíš ty juniorský a kadetský soutěže, to znamená do 18 let, kde jsem asi můj největší úspěch vícemistr Evropy ve družstev v juniorech. Jo, vlastně v Norči, v Itálii. Dále několikanásobný mistr republiky ve smíšené čtyře. Semifinalista v jednotlivcích. A pátý na mistrovství republiky v dospělých. Většina lidí zná ping-pong jenom z toho rekreačního hlediska. Je nějaký rozdíl mezi rekreačním hraním ping-pongu a soutěží? Ten, kdo zná, nebo nezná, řekněme, nikdy nehrál profesionální stolní tenis, tak samozřejmě to nedokáže jdeme tomu pochopit. Proto když se díváte třeba dneska na nějaký mistrovský utkání, tak tomu člověk moc nerozumí, jo? Proč to ten člověk kazí, proč dělá chyby. Jo? Já považuji za stolní tenis za jeden z nejsložitějších sportů. V čem je ten základní rozdíl? Právě, že skoro ve všem, jo? To je strašně rychlý. Že máte opravdu stůl, který měří nějaký 2 metry, vemte si a ten míček letí opravdu, já nevím, pomalu 100 km rychlostí. A teď si vemte, že se máte do něj trefit, jo? Ještě musíte přemýšlet, kam ho trefit. Musíte vlastně mít na to rychlost, pochopitelně musí to být na tom dobře psychicky, jo, protože tam opravdu trošičku jinak naklopíte raketu, malinko zahrajete ten míček o setinu vteřiny později a už ten míček letí absolutně jinam. Jo. Takže jak na techniku, na psychiku a i samozřejmě na rychlost. Uh-huh. Jak často trénujete? Tak samozřejmě trénoval jsem více. Jo. Trénoval jsem i, řekněme, i 3 fázové, to znamená po 2 hodinách i 6 hodin denně. Dneska pochopitelně tím, že už mám nějaký ten věk, tak dneska tak 3x, 4x týdně. Mm-hmm. Kolik stojí vybavení na ping-pong? Na tu soutěžní variantu? To je zase samozřejmě docela různorodý. Jo. Když pokud to opravdu hrajete profesionálně, hrajete jenom stolní tenis, tak to vybavení je podstatně drahé. Když se tady podíváme vlastně na tu raketu, jo, tak máte dřevo. Mm-hmm. Jo. To dřevo, dejme tomu, vyjde plus minus kolem od 1000 do 2000 korun. Mm-hmm. Jo. Ale ty potahy, tak jeden v podstatě stojí stejně pomalu jako to dřevo. Jo, třeba moje potahy, tento červený, stojí 1300 korun. A řeknu vám, když vlastně každý zápas, respektive když jsem hrával opravdu profesionálně ještě, tak jsem ty potahy měl každý co 4-5 dní. Jo, pro ty nejlepší stolní tenisté mění ty potahy třeba co 2 dny. Dá se hraní ping-pongu uživit? Dá se uživit. Víte co, není to samozřejmě fotbal nebo hokej v České republice, že hrajete 10 let a užíváte to do konce vašeho života, ale v přítomnosti se dá dobře vydělat. Mm-hmm. Nebojíme se, že bude vydělávat 100 lidí v republice, ale prvních 10, 15, 20 hráčů si jim slušně vydělává. Mm-hmm. Co nejvtipnějšího se může při ping-pongu stát? Co nejvtipnějšího, ano, se někoho trefíte, samozřejmě nějak podklouznete, co se samozřejmě lidem líbí a tak dále. No. Mm-hmm. Kam vás třeba někdo trefil, co bylo úplně nejhorší? Já bych řekl, že asi samozřejmě za tu dobu, za těch 28 let, co to hrají, tak jsem dostal asi ten míček opravdu do každé části mého těla. Říkal jste, že hrajete v Německu. Ano. Odjel jste do Německa jenom kvůli ping-pongu? Ano. Já jsem šel 17 let, jsem odešel do Německa. Mm-hmm. Bývalýho východního, vlastně kousek od Lipska. A kde jsem v podstatě hrál 9 let. Uh-huh. A dneska hraju na západě, dneska hraju v Heilbronnu a vlastně momentálně jsem v Německu 16. sezónu. Máte ještě po těch dlouholetých zkušenostech a soutěžích a turnajích ještě nějaký cíl nebo metu, který byste chtěl v ping-pongu dosáhnout? Já nevím, jestli v ping-pongu, ale samozřejmě moje meta, moje cíly je opravdu ještě nějakou dobu vydržet. Jo? Vydržet tý tak nějak v té širší špice a hlavně zdravotně.
To je můj cíl, abych vydržel co nejdíl, abych mohl do toho Německa co nejdíl pochopitelně cestovat. Protože přece jenom je to pohyb, je to něco... Je to i hezký, je to pochopitelně hezký, že někde hrajete, přijdou na vás diváci, kde se přijdu se podívat na vaše umění. Dále můj tatínek samozřejmě se rád sem tam přijde na mě podívat, který vlastně, který mi samozřejmě moc pomohl k tomu, abych byl tam, kde jsem byl. A takže asi to jsou moje takové cíle. Jako vyloženě cíle, abych něčeho dosáhnul. Já nevím, mistrem někde v republice, to určitě.